Vypadá to docela jasně. Nazdar paladine, vítej. To dáme normální stráži. Dáme mágovi, bonus k šelním útoku dáme jízdě, tak a velení dáme třeba těmhle s těmi loudům, kolik oni mají velení, 72 loudy. Jak to vypadá? A zajímavě. My opět necháme přijít k nám. Jo, zase ta Verona se chová nějak podivně, ta umělá inteligence. Ona jakmile viděla tu mou armádu, tý Alariel, tak si měla stáhnout prostě a netlačit to zbytečně. Je to nějaké podivné a ty normální obtížnosti. Člověk čeká, že na normální obtížnost to bude normální a ne stupidní. A on to je stupidní. Jako oni si představují, že nižší obtížnost znamená, že ta umělá inteligence bude dělat stupidní rozhodnutí, ale o tom to není přece, ne? Máme draka proti drakovi vlastně, no vidíte to? Hihi. Když nevím, kdo bude bojovat proti těm hydrám. Teda netuším. To jsou zase loadingy tohle. Nestvůry jsou odolné, ale jsou zranitelné kopím a střelbou. To je fakt. Možná hydry bychom mohli skolit ještě než se k nám přiblíží, nebo skolit, výrazně zranit pomocí šípometů. A střelců, tohle zrovna není dobrá pozice, zvlášť protože naše posily přicházejí odsaď, to je docela naprd. Opět, to je další nesmysl, proč se tady sakra nepíše, jaký posily? Nebo v obě posily, nebo koho, jo? Proč tam nenapíšou toho hrdinu, nebo jestli to posádka? Oni jsou tak debilně roztažení, ty temní elfové, že? Teoreticky my jdeme skrz les tady, že jo? Takže oni nás neuvidějí. Teoreticky. Já přemýšlím totiž, jestli tu armádu postavit zde. A nebo zde, ale pravděpodobně zde, protože to je víc nahoře a oni budou muset dojít. OK. Spíš to uděláme tady. Zkusíme štěstí, ale 15 je málo. Zkusíme, uvidíme. 15 bylo víc než dost. Jo, skvělý, na 6. Paráda, díky. Co jsem potřeboval. Tak. Máte dostřel... Jo, více než dobrý. Možná vás dáme takhle. Tak. Takhle. Jak vypadá ten drak? Hezky, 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 hezky. Přijde mi teda možná trošku, že vypadá úplně stejně, jak tam ten, akorát jinou barvu má. To pak budeme muset někdy porovnat. Alariel, ty se budeš holka muset držet zpátky někde. Ty budeš vepředu, protože jsi střelec a ty budeš taky vepředu, protože jsi kouzelník. Naše sestry... Dáme tři takhle, to je moc. Dáme dvě a jeden regiment. Jsou strašně super střelecké jednotky toho. Tak, Stromovce teda
využijeme jako pěchotu na křídlech. Kde on má více té pěchoty? Tady má na Garonský strážce a popravčí a pak má většinu tady. Takže jednu pěchotu dáme sem a dva dáme semhlec. Tak a naše jezdce... Takový blbý, kam je schovat, kamarády? Nechci úplně dozadu, to je zase než to obědou celý. Ale možná je tady dáme, možná je tady dáme, možná dáme jeden regiment sem. Tady je tenhle standardní. A oni to je nachladnokrevný, oni jsou docela silní. Asi je tady dáme všechny tři. Tak. Vydrž, pal. Jo, spatřili nás, protože většina armády nešla. Nešla do lesa. Budou rozdělovat armádu, jo? OK, umělá inteligence je velice chytrá. Až na to, že ty mý blbější pomety teďka budou následovat. Oni půjdou za ním. Takže to je teda smůla. Tady se to dá vypnout, ježišmarja, kde to je? Zastavit, ne, seskupit, ne. Tak, tebe chci, strážní režim. Budou držet své pozice, OK. Jo, hele, palte na něj už teda hlavně taky spíš. Tak. Bordel tady je, jezdci, sem, pojďte dozadu, střelci sem, tak. Spírmeni, kopíníci sem. Jdou za náma, výborně, no, takže ta větší část armády, proti kterých jsme se tady postavili, tak. Dobrý, dráčka teda zraňujeme. Je pak lepší, až když jsou... Až když jsou na blízko. Tady to začíná být lehce na prd. Vy dostáváte těžce na kokos, vyražte kupředu, vy vyražte taky kupředu. Jo, počkej, ono se vás to neotočí, že jo, takže vyražte sem, tak. Soustřeďte palbu na tu jejich, to nemá asi moc cenu, na tu jejich obrněnou pěchotu, soustřeďte palbu na tu jejich pěchotu, která nemá žádnou zbroj, to by... mohlo být velice nepříjemné pro ně, že? Myslím, že se jim to asi nebude úplně líbit. Vy vpřed, držte pozice, zkuste pálit na ně, tak. Vy byste mohli jít sem. Tak, jízda. Lumerus 420, vítej, díky za follow, vítej. Jezdectvo, pánové, drazí, pojďte sem. Tak, střelce necháme třeba tady, ať střílej. Takže tady by to bylo rozdané nějak. Co zde, jak to vypadá tady? Ta jízda mě trápí, ale zatím to vydrží. S vámi, dech, to bychom mohli udělat takhle třeba. Vyzkoušet, uvidíme. Střelci, všichni palte na hydru. Všechny sestry Avalornu palte na hydru, tak.
Vy dva střelci palte na ty jejich bezbrané jednotky. Koukám, že oni mají i stejnou ikonu. Ty hetovi šermíři jako ho, popravčí. Si s tím moc nedali práci, teda pánové. To nějak jako odlišit. Vy pojedete takhle a pak se otočíte o 90 stupňů a zautočíte. Jí. Tak, vy byste mohli se pokusit na ně. A draka jsme skolili výborně. Tak, to je paráda. Teďka, hele, jak to jde dolů, jak to jde dolů. Zastavit stát. Zastavit stát. Útok zblízka, obrana zblízka. Na vás. Palte, palte, palte. Vy na blízkost proti... Ne, ať tam jdou stromovci. Jděte tam oba. To se bude hodit totiž. Takže. Oh, tady jsou skrytý stíny. Vpřed. A proti pěchotě s halapartnama jízda asi nebude moc zrovna ideální, co? Asi ne úplně. Tady bychom to měli. Nazar Pepáno, jak to jde? Ale jo, jak to víš. Občas dobře, občas blbě. Teďka to jde tak nějak jakože různě. Zkusíme tu jízdu odchytit, ale úplně... Jo, mohli bychom. Tak. Zkuste odchytit tohle, vy jim pomožte, zajďte jim dozad, tak. Vy zajďte sem, a vy pojďte sem, tady to vypadá docela cajk. Pojď se tam poprat, pojď toto. Střelci, děkuji pěkně, prosím, pěkně na tu hydru tady, ano, střelci. Bylo by to opravdu milé od vás. No ty on z těch jednotky pal. Tady jsme odhalili ty stíny. Vyzajte kopíníkům čelně úplně. Není hezké, ale kopíníkům dozad. To už je hezčí, že? Já si myslím. Tak, dráček tady zvládnul. A dráček teďka půjde pomoct. Sem. Hezky si. Pal. No nádhera. Tak. Myslím, že všechny střelecké jednotky naše můžou přestat střílet, protože... Ne, sem pal, to sem. Taková salva. Wow. To už ani nemá cenu, protože to je po nich. Tak, sestry, koncentrovaná palba tří sester. Úžasné. Co naše jízda? Naše jízda jízdí. Pojď, zajďte do nich. Jo, to už je dávno vyhraný. Tady mají problémy kopíníci. Jízda, běžte jim pomoc. Jo. My se trošku ztratili? Dobrý, nic. Jejich hrdina je takovej... Jakože odolnej. Já jsem zapomněl na Aleriel a na její kouzla. Tak jo. Pojďte zpět. Ne. Dobrý. Draku, poraď si s tím. Vy sem. Drak si poradí s Verorou.
tady je. Oh. My jsou docela velký, ty stromovci. Wow. No, Alariel tady. To je docela masakr teda ten drak. Draku, prosím tě, radši asi jdi pryč, nebo tam ještě masakruješ naše vlastní jednotky. Dobrý, už jsme vyhráli. I když teda někteří to ještě nepochopili z temných elfů. No, to jsou ty ještěři, oni bojujou prostě do konce. Oni... Co? Jo, tady tíhle ještě. Stíny. Tři stíny, dva stíny. Ale ta bitva stále nekončí. Stále bitva nekončí. Přestože všichni nepřátelé jsou mrtví, bitva stále pokračuje. Uznat porážku, to víš, jo. Tady byl ještě někdo. Tady jsou zase ještě... Wow, my jsme přišli skoro o celý. O, kdo to je? Jo, nájezdníci lirianští, OK. Tak to jo. Těch se potřebuji zbavit, nahradit je. Tak, konec. Hurá. Rozhodné vítězství. Ještě aby ne. Měli hezkou armádu ty temní elfové, no. Jsme se potřebovali vytasit s něčím pořádným. Jak jsme na tom? Co teda zabodovalo nejvíc? Ty sestry rozhodně, ty skolili šípomety, skolili draka. Pak výrazně zranili hydru. A sestry, ta soustředěná palba tří regimentů, tak ty kráso. Tomu se nic neubrání. Stromovci, ty řádili slušně. Jízda, velice dobrá. Námořní stráž se taky osvědčila velmi. I ty hetovi šermíři, nebo co to je. Jo, pěkný. To už je pěkný složení armády. To už se mi líbí. A co drak? Drak krásný, drak skvělý. Drak tam zastavil celý regiment těch chladnokrevných. Ten to tam dobře kosil. Teď nevím, Pepáno, ty jsi měl někoho pojmenovanýho? Nebo ne? Protože je celá armáda Alariel, ta původní armáda zemřela. Ta byla zneškodněna. To bylo takové nemilé. Nás přepadli na moři. Takže... Myslíš, že ne? A taky právě si nejsem jistý. Napsaný to nemám, jenže já nemám napsaný ani toho, kdo měl toho draka, takže nevím. We are triumphant. No, ztráty nám udělali taky solidní, jako 530 jsme ztratili. A ono to je většinou pěchota, takže... A většinou je to ta slabší pěchota, ta námořní stráž. Ty hetovi šermíři, ty jsou v klidu. Dobrá. Doplníme nebo... Nedoplní, nebudem doplňovat, jo, to je zbytečný, máme čas, nikam nespěcháme, takže si vezmeme radši zkušenosti. Osídla už jsme stejně přišli. Oni se zase objeví, to je jak zalesní elfy bestie. Ty se taky furt objevujou. Tak. V obě máte... Larian. To je čaroděj, že jo? Nebo kdo? Ne, to je ten střelec, služebnice. Darcy jinak už nejsou. To jsi jako nandala všechny halušky. Jo. A co budu jíst já?
Rohlík, aha, tak jo. Právě jsem přišel o halušky. A teď už to vypadá dobře, jak to trošku zhouslo. Skvělý. Tak, ti dáme, kamaráde, velení. Velení. S velením nemáme vůbec problém. Rychlost já taky úplně nepotřebuji. Já hraju spíš obraně, já nemám agresivní styl hraní, takže to mi nějak nepomůže. Doplňovat jednotky, ať doplňuji jednotky, to budeme potřebovat. Já si asi musím trošku vylepšit s Alariel, tu armádu. Potřebuji jízdu, pány jízdy. Stříbrné helmy. Máme stříbrné helmy, že jo? Jo. Nebo draka vylepšíme. Ne, stříbrné. My potřebujeme takhle. Mimochodem... plížení k ničemu pro ní. A pro mě taky. Zbroj 10, zbroj 6 ochrany. No, to je dobrý. Jo, to má... Ne, počkej, to má... No, tak už to nemá Gilgalion, proč ne? Okay. Tohle ale nic z toho, co to je, taky k ničemu není, protože to je všechno. Bojí na zblízkost. A já s ní zblízka nebojuju, protože ona je trošku neschopná na boji na blízko. Okay. Tak, aspoň Thor Unlock jsme ubránili, teda když už nic. Jako ostrovy spásy mě ani tak netrápějí, protože tam to byla jedno malé sídlo v rámci provincie, která mi nepatřila. Thor Dranil mi vadí, protože jsme přišli o příkaz, o vyhlášku. Doktor Z bude dnes ohladu, ano, přesně tak. Ale rohlík je dobrý, aspoň něco. A myslím, že si tam něco najdu, když tak si něco ukuchtím. No. Tak. Co teď, co potom? Jak dopadla vaše výprava sem? Velmi neslavně, jste nic neudělali. Okej, a chcete už se skonfederovat, nebo se zase nechcete? Jo, přišli o ty. Okej, nechtěj, jsou příliš silní, já jsem příliš slabý, devátej, okej. Lotern je první zase, to je, počkej, a nechcete obchodovat aspoň, když už nic, no, vidíš to, že to jde, když se chce obchodovat aspoň. Co je Ivres? Vojenské spojenství. Jsou na jihu, ty mě tolik nezajímají. Jo, dobrá. My jsme o nic... Gilgalion. Gilgalionovi taky bude muset trošku přidělat armádu. To znamená, Elirenský nájezdníky takhle spojíme. A naverbujeme ti... Hele, ono se to nepři... to je změna oproti předchozímu Warhammeru dřív. Se vám to zrušilo komplet nebo nezrušilo? Tak teďka... Mě napadá, že vlastně vždycky mě zničili, když jsem něco verboval, nedoverboval a pak po bitvě, že jsem byl zničený, takže... Jo, že to pokračuje ve verbování, že to jakoby nepřerušilo. Zajímavé. Okej. My budeme potřebovat... Jízdu nějakou. Stříbrné helmy se štíty, ale 4 kola čekat. No jo, ale to bychom museli jet někam do prkínka. To bychom museli jet až sem. Tady sem. Abychom je mohli naverbovat rychle. Tady není jízda. Tady, no vlastně to je součástí provincie. Haj. A sestry bych potřeboval naverbovat ještě. Já tam musím jet. Okej, doverbujeme tyhle dva. Tyhle joudy vyhodíme. Sorry, pánové. Vyhodíme ty lučišníky, má cenu, aby mi teďka ubírali prachy. Naverbujeme sestry. Budeme mít sice jakoby míň... armád, protože ty jednotky jsou drahý, ale budeme mít za to kvalitnější armády. Pojmenuješ po mně Fénixe? Dobrá.
Pepáno, jak chceš, aby se jmenoval? Chceš, aby se jmenoval Pepáno? Fénix Pepáno. Kam s tebou? S tebou já budu dělat armádu, nějakou jednoduchou, obyčejnou, lehkou, jenom pěchota, střelci, lehká jízda, nazdar bazar, podpůrná armáda. Jo, Natálie, ty bys mohla jet sem, tak. Rituál zatím ne, až doverbujeme, tak rituál. V jakých... Jo, hlavní město. Tor Elir, tady, super. A Tor Saruar, tady. O, oh, to nám hraje do karet, to je krásný, to jsou tři vedle sebe. To znamená jedna armáda zde, druhá armáda zde, nazdar bazar. Navíc my máme ty brány, oni většinou budou chodit skrz ty brány, takže to když budeme mít ubran armády, to znamená tady, no, to je jeho, to není naše. Tady armádu uděláme jednu a tady uděláme druhou. Tak, výborně. Jo. Deset tisíc. I expect naught but lies. Ty chceš co? Mírovou smlouvu, jo? Jste docela oslabený teďka. 28 jenom mají sílu. By nebyl špatný čas pro výpad, ale já potřebuji dělat ten rituál. My zůstáváme ve válečném stavu, proč ne? Proč ne? Mně to nevadí. My můžeme srovnat se zemí ty sídla, co mají tady na severu, když už na to přijde. Aby věděli, že sem teda chodit jako nemají. Ty scaling, ještě se scalingama válčíme, sakra, to je... Aj. Hele, tady si můžeme pořídit vliv, veřejný pořádek minus 5, celá frakce na 5 kol, takže maximálně 25 do minusu. To je dobrý. Já potřebuji vliv, nemáme vliv. A veřejný pořádek je v klidu snad všude, takže... To musíme řešit. Hele, ty máš stromáka Fénixe, jak chceš, teda to jsi neřekl, jo, jak chceš, to dobře, jak to bude Pepáno, si neřekneš, tak to bude Pepáno. Gilgalione, teda kamaráde, ty půjdeš... ...sem a... Alariel půjde do sídla, aby si zrychlilo léčení asi. V doplňování, tak. Okay. Mám draka, no. A budu se jmenovat Malfoy. Drak Malfoy, okay. Draku Malfoy. Dobře, no, tak může, no. Charting a course. Given form. Anchors away. Může. Setting sail. Poef guides me. Okay. Disciplína. Ale ona bude k ničemu, takže dáme obchodování. Ať se jí zvedne, nechci. Draka, kde máme draka? Tady máme draka. Malfoy. Jo. Tenhle Fénix stejně umře. To asi neumře, jen tak. To asi jen tak neumře, ale... Všichni dělají rituály, musíme nějaký brzo začít, jenom doverbujeme. Doverbujeme. A doplníme.
Tak, ty jo, tady všichni nějak získávají zkušenosti. To ti dáme, magické rezervy se vždycky hodí. Tak, to ti dáme. Tady konečně musíme vybudovat tohle a tady musíme nechat místo pro tohle. Anglická černá citadela. Co tady dáme dál, ale tady nejsou vůbec žádný základní verbovací budovy totiž. To je ten největší průser. Jo, ono to tam není zobrazený, když se to staví. Aha, to není bug, už to vidím. Ha, já myslím, že to jsem si nikdy teda nevšiml v tom případě, že se skryje ta ikonka těch jednotek. Ha, okej, okay. To je úžasný. Po 140 hodinách se člověk dozvídá nový věci stejně. Elfí cetky, to tady nemá smysl. Tohle je veřejný pořádek, proč? My tady budeme mít tuhle budovu. Tam má 10 veřejný pořádek. Tohle by taky přijde jaký zbytečný tady stavět, ale asi budeme potřebovat ty bláho stříbrné helmy. Vozy vůbec nemáme. Tyranocký vůz. Vozy nechci ani, vozy nechci. Vozy tady nechci. My tady máme kolik pozic ještě? 1, 2, 3, 2, protože jedna je zabraná už teda, takže dvě pozice. To znamená, kdybych tady postavil pěchotu nebo jízdu? Jízdu, protože pěchota se verbuje rychlejc než globálně, že? Než jízda. Takže dáme jízdní tady jednotky, tak, aby jsme měli tady na téhle straně tak nějaký jezdectvo a nemuseli furt jezdit do vnitřní okruhu. Okej, okay, ty tam vem tohle. Jo, oni jsou až tady, tyjo, libaráje. Jsou šikovní, pánové. Tak, ty bys mohl, jo, pochodový postavení a on je schopný ujet jenom tenhle kousíček. Ach jo, to je travný. Valin. Mohl bych poprosit o pojmenování stromovců, napadlo mě Uliášova lesní garda, nebo jedna elitní lesní garda. Okej, okej. Okej, okej. Alariel the Everqueen. Takže elitní, jo? Elitní lesní garda. Tak doufám, že jsou elitní hoši. A, vliv 2 za kolo, to potřebujeme, sakra, jsem na to úplně zapomněl. Ten rituál člověk musí dělat co nejčastěji může. Takže... Jo, tady nemůžeme nic novýho. Postavit? Ne. OK. S tebou v podstatě můžu jít zpátky už. Já to můžu vzít přes tady bránu jednorožců, protože stejně budeš umístěná tam asi. Ne, v podstatě ti můžu asi dát do pochodového, abys tam byla ještě letos. Fénixe na poslach chaosu. Jo, ty máš Fénixe. Posel o chaosu. OK. Doufám, že vydrží dlouho. To já taky doufám, že vydrží dlouho, ale... A to je všechno pro tohle kolo.